Třicátý na řadě. A Myšáčky už nám plomují. Jo, ona se omlouvala, že to má hrozně moc potičky. Že nešla a já. Že vlastně zvedli zátkyčka, že ano. Ježiš, to je čukla, úplně. Prostě vždycky jsem čtyři, že jo. Tak, ty hudné kusy, druhý kusům. Díky, jo, mluví. Я не знаю, что это за